Čau lidi, všechny vás zdraví, máme tady další video z Clash Royale. Dneska si dáme challenge. Ta challenge se jmenuje Royal Ghost Challenge. No a fakt se na to těším, protože bych tu legendu rád získal. Jo. Tady vám neukážu ani, co to umí, ta legenda. Tady to zkusím. Tak do hry bude za 13 dní, teda jak jsme viděli. Royal Ghost, legendární jednotka, pohybuje se neviditelně skrz arénou. Dokud nezautočí na nepřítele. Jo? Dokud nevidí nepřítele, pak na něj zautočí. Pak je znova neviditelný. Jo, takže funguje to tak, že prostě ho pustíte. Pustíte ho do hry, on není, jakoby soupeř ho vidí, ale ty jednotky ho nevidí, takhle bych to řekl. A jak se k nějaký přiblíží, tak útočí jenom na ground, na zem, tak ho vidí zase ty jednotky, co jsou ve vzduchu. Jo, a pak zase, když skončí útok, tak je zase znova neviditelný. Je docela rychlej, fast, rychlost. To je docela pěkná legenda, vlastně má hodně života, má 1100 hitpointů. Jo, takže má velký život, ne takovou damage a je dobrý jakoby na více jednotek, než na jedno. No, je to takový jakoby černý princ, to má vlastnost. Tak, jinak můžete vidět, že jsem v Challengeru. Teďka zase. I když to není nic moc, ale před chvílí jsem měl Sion Highest 4083 a teď jsem spadl, měl jsem špatný asi 3 hry. Jo, jinak karty už mám skoro všechny, zbývá mi jenom Ice Wizard a princezna. Teď budu zvedat toho Wizarda brzo na 9, Lightning zvednu o víkendu na 6, Electronic chci sehnat a dát ho na 3 a žádat si ten kolektor. A tohohle Gianta, Giant Skeletona a pak už tady ten deck nechám bejt a budu dělat tady ten, aby byl do ledru. Jo, takže teďka si dáme tu challenge a uvidíme, jak nám to bude dneska. Tam vlastně nemusíme se zabývat vůbec deckem, tam dostaneme nějaký deck a uvidíme, jak to bude fungovat. Nebo nebude, máme teda stejný. No, tak ta canon card se mi tam moc nelíbí teda, tak já začnu princeskou. Uvidíme, co bude dělat soupeř. Soupeř neudělá nic, tak já pošlu druhou princesku. No doufám, že nebude hrát jako já teda. Máme stejný začátečnický karty, to se musí nechat. Co po mně popičí. Dáme canon card. Dáme takhle. Teď by na to nemusel nic mít, tak to ragenem. No, on to nepomohlo, to bylo zbytečný rage asi. Tak, počkáme. Na plnej elixír a pošleme další princeznu nejspíš. Jo, tak pošleme. Tak já ho musím poslat taky. Rádost tady, že začal. Jo, aby to nezabilo, dobrý. Až zabije, pěkný, ale škoda jsme přešli o tu naší. To dáme takhle gobliny znova. Agresivní princezna, ou, tak ta byla vyhozena. To bylo špatný. To mi neříkej, že takhle ztratím budovu. Já jsem to zahrál špatně, to teda vidím. No nic, počkám. Teď jsem to zahrál moc špatně. Pošlu Ghosta. Pošlu Canon Card. Pošlu druhou agresivní Canon Card.
Takhle. Rychle. O, já jsem to nestihl, to mě. To je špatný, jak jsem to nemohl stihnout. To mi nepovídej vůbec. To já jsem ještě vyhodil. To je v háji. To je v háji, já jsem to prohrál úplně krásně. To jsem to prohrál teda, tyjo. Teď to je docela ostuda. Podíváme se na toho soupeře. Takhle nově prohrát. Se podíváme na toho soupeře. Kdo to vůbec byl? Bude mít nějaký 2000, ne? 3,5, no. To je stejně špatný hráč. Nebo špatný, nehraje to tak dlouho. Tak dáme další. To jsem zahrál teda tak špatně, že to už bylo ošklivý. Tak, mám Inferno Tower, to by mohlo jít. Jsem tam udělal vlastně jednu chybu předtím a stálo mě to celý zápas. Tak. Jdu takhle hned dvakrát, jo. To je dobře. Oh, to byla dobrá prediction. Nic moc teda začátek. Tak proto, že on to tady máme, tu Inferno Tower, to je jasný. Jsem jí dal celá blbě, ale začí to. Tak, teď viděl u mě, jak se to brání, takže tam nebudu dávat svýho Giganta, protože by to použil taky. Tak. Chtělo by to jít na druhou, už to tam staví, no. Tak tady spletnu jenom gobliny. Abych v podstatě celou vyhodil. Spletnu ještě Minion Horde. Tady dám. To je hajzel. Oh, já jsem to snad ještě promáhl, ne? Dobrý. To je špatný zápas, špatný deck. Ten se bojí taky. To je hrozný, jak se bojí. To je o něčem deck jako. To bude. To bude remíza. To je jako. Nevím, kdo by myslel takovýhle deck blbej. To je fakt o ničem. Co jako není vůbec co hrát. Tu nemůžu ani s tím dělat tam, že? Tady zahrál dobře tu Minion Horde. Ale stejně mu to nepomůže, to je jako neprůstupný. Na remízu, no. Ale není co hrát. Vůbec není co hrát. Teď nevidí ani, jestli má zase zrcadlo, že by ty šípy hodil znova, takže by dával tu mini hordu. Jsem mu chtěl napsat good game, ale on mi zatím
Tohle udělal. Teď vyhodil celý šípy. To zahrál fakt špatně z jeho strany. Moc špatně, asi neunes to už psychické. A zahrál to fakt špatně. Zahrám takhle. Teď vidíte, že on to prostě zahrál fakt jako dost blbě. Tak jsem se dostal do výhody. Už jdeme Royal Gianta. Zase takhle s Five Spirit. A už zase hraje s robátky, už se zase bojí. Už se zase bojí soupeř. Tak nebude nic. Když se bojíš, tak budem stavět taky infer. Kdo se bojí, kámo, nesmí do lesa. Kdo se bojí, nesmí do lesa. To nemá cenu prostě taková hra. Tak, postavíme ještě jednu inferno a je to GG. Nebyla šance jako něco udělat vůbec. To nejde s takovým lerekem. Tak. Overtime ještě ani nedošel, jo. Co to je? 0-0-1. Tak. Doufám, že teď bude mít nějaký zajímavější dekoš. Sparky ho, wow. A na Sparky ho myslím, že tam nic není ani. Takže Sparky je tady nejstrojnější karta. Bych mu nerad ukazoval, že je dobrý poslat Sparky ho. Prosím tě. To je counter. To je counter. Skončil už? Tak White Sparky. Zabij toho Wizarda ošklivýho. Pěkně ještě tam vyhodil Ghost Hunter. Dobře, ještě si vystřel, to je ono. Tak, nabijeme znova Sparkyho. Takhle pěkně odzadu. Ten miner nám vůbec nevadí. Sparky je tady nejsilnější karta, on to vůbec neví, protože na něj nic není, že jo. Jedině je další Sparky. Oh shit. Jak to udělat? Takhle jedně ho vyjebat. Sakra, teď jsem tam vyhodil celý ty. Dobrý. To je GG. Jasný GG, no. Good game. Já se jenom podívám ještě, co to bylo za soupeře vůbec. Tak, tady to byl. No, 2000. To bylo vidět, že to vůbec neměl tady ten schválně. Sami špatní soupeři. Tak vidíte, že dělám Super Magical Česku. To bude pak opening a taky bude draft Česka. Končí sezóna za chvíli, za 9 dní nebo za 10, teď nevím. Tak jdeme na další hru rovnou. Já jsem ani nekouk na ten deck, takže nevím teďka, co tam je.
Ale začali jsme stejně, tady bude asi nejsilnější ta hlavička právě. Tak asi pošlu rovnou ještě jedno. Na co čekat? Co děláš srandu, že by mi zabil ten hajzel? Oh, to je špatný. A my tady máme X-Bow. On vyhodil celý X-Bow. Teď ho tam rád jako dál, ale... To musím taky mít něco před něj, že jo? Docela dobře. Ten Gozanter, to je zvíře. Ten je docela dobrý. Tak, počkáme. Jako toho X-Bow se nebojím, protože vidím, že tady mám raketu, tak tu budu šetřit pro toho jeho X-Bow. Jako třeba teď. Škoda, že ještě jsem netrefil tu večku. To byla škoda. No jo, zase to viděl u mě. On si ho healne, to je blbec. No nic moc teda. Defensive X-Ball. Si myslel, že jsem to postavil blbě, ne? To bude nejhodnotnější raketa, co jsem kdy dal. Tak. Vylogujeme to. To se dělá srandu, že ta X-Bow ho ji nezabije. To jako to bylo špatný. To bylo moc špatný. No jo, ještě mít trak, to víš, jo. Tak. Už by mohl být GG. Proč tam dává furt tu sračku? Spadne celý, no. Tak, GG. Dobrý. Podívám se, co tohle bylo za soupeře. No, samý 3500 dostáváme. A už jsem na penězích. Kolik tam je? Proč to nefunguje? To už jsem asi dostal 500, no. To je teda hodně. Třeba aspoň tu Giančesku, no. Minimálně. Antimaker. Atimaker. Tak. Dáme miniony. Jen tak zlehká. Zlehka bych je dal znova. Vidíme, co to udělá. Ježišmarja, takovýhle lidi miluju, co se obyčeje hrou, to samý, co hrou já. Tak, splitneme Skeleton Army.
Co dělá srandu nebo co? Se posral. Tak a půjdeme na druhou stranu. Ale hrát nebudeme. Tak nemáme. Tohle soupeř není tak špatný. No, to je vidět, že není zase tak špatný. Musím ho takhle zkantrovat, jak to bude. Ale vůbec nešlo. To je zase remízový zápas, tady není moc co hrát. Kdo tyhle deky dělal, to je úboha. To je úboha, kdo tyhle deky dělal. Vůbec nemáme co hrát. Tam dá zase skeleton armor, koukejte. To chci udělat ten push. To je srap, ale to je strašný srap. Ten se bojí. Nikdy neviděl nikoho, že by se tak bál. Ten se moc bojí. Ale neumí to naštěstí, takže jsme se ho vzali. Ale strašný srap. Tak. Já se kdo to byl vůbec. A ty maker, no zase 3000. Jdeme pokračovat dál. Dobrý, teď máme docela pěkný deck, to by mohlo jít. Co nás snaží spamovat různě. Uvidíme. Udělá to samý, že jo? Piča. To je ale blbec. Strašná strana, kámo, strašná. Kámo, to je legrace. Jděte pryč, hoši. Dráčka. To neumí prostě, jenom hraje to, co hraju já. Máme Ghost Huntera. Ještě jednoho Ghost Huntera.
Pán hraje Valkyru. No, dobře. No, tady už toho je dost, tam už nic dávat nebudeme. To je zase špatný dek remízovej. Nic si neuděláme vůbec. Vidíte, jak seká jakoby všechny na tyhle dobré. Jak jsem říkal, to je jako černý princ. Do něj začneme spornej zase. Pěkně zahral do toho teda Barbary, to je. To je k smíchu, jak to zahral. Nemec Giant, ten třeba se bude bát. No jo, zrobácky tam dal zbývat Gianta. Budeme tady dělat pohromnej puš týhle strany. Už tady máme 4 Farnace, tak by to na něj mohlo stačit. Další Farnace. Mohli jsme to protlačit jako silově hodně. Vidíte, že už jsme posílili, už jsme mu na věži. Je čas, já to budu dát odzadu v klidu. Pořád vždycky pošlu takhle dopředu na tu obranu. Toho Gianta, ale jinak to stačí dávat úplně v klidu odzadu. Úplně na klid. Víte, už se bojí, už to tam staví také. Tady ty lidi prostě to neumějí hrát, kopíruji jenom to, co hraju já. Uvidíme, jestli ho ještě protlačíme. Třeba by mu to spadlo celý. Tak ještě chvilku budeme stavět a uvidíme, jak to bude. To přijde, že on tam strašně jako vyhazuje. Teďka zkusíme i ten push, už pořádný teda. S tím Giantem. Shit. Ještě poslední farmy z teda vystavu. A jdeme ten útok. Jdeme útok, není na co čekat. Ty jo, on tam ještě došel, tak to je paráda. Tak to je pěkný. Good game. Tak jsme ho přetlačili. Nevěděl vůbec lípek jak na to, pak okopíroval to, co dělám já, ale stejně jsem ho přetlačil. Bylo vyloženě silově. Co to bylo za týpka, ten vůbec nevěděl, jak se to hraje. Tak dáme další hru. No, tisícovku, to je hodně. Tak dáme ještě 3 muškety. Zajímavý dek. Tak
to si budeme šetřit Valkyru na ty muškety, že jo? Ježišman, já už jsem stále naposledy prince, nebo co? To je hlubák. Co jsme mu jako naložili? Ale ne za stolek. V podstatě jsme ještě prodělali. To musíme jít na tři. Tohle je špatný. Musíme na tři určitě. Co to je moc špatný? Ale je to absolutně vyrovnaný teda. To je hlupák, teď ztratil všechny muškety. Všechny muškety vyhodil. A teď to zase viděl, jak se to dělá, tak doufám, že to neudělá mě. Tak to zkusíme rozjet. Jo, to je blbé, což to dělá, to jsou takový hloupí lidi, to nemám rád vůbec. Takhle hloupí lidi. No, aspoň tu Valkyru zahrál dobře, to jsem asi nechal. Moc hloupý. Můžeme. Splitneme muškety. Škoda, že to nebouchlo ještě. Pojď ještě, dobrý. Tak to pustil, ten byl špatný, ten byl neskušený, nevěděl vůbec, jak se to hraje. Dreamer. Dreamer, ten se jmenuje podobně jako ty. Tak, podívám se na Dreamera. Co to je záč? 3000. Tak, jsem zvědavý, kdy mám nějakou 4000 taky. Takýho pořádného soupeře. Tak teď ještě jednou máme to Giančecko. Ten by mohl vědět, jak se to hraje. Hog Rider deck, jo. Takže tři Mega Knighta. Wow, jak to hraje. Jak to hraješ, týpku. Jak to hraješ, ty kluku, to je uboha. Takhle špatně to hrát. Co mě neviděl. I když ten Hogi nebyl tak špatný. Dobře brání Mega Knighta, to jsem taky ještě neviděl. Máme vlastního Grajda, tohle bude nějaký úplný amatér. Jak se dostal tak vysoko. Tohle by bylo čisté. To je dobrý G. To už nemůže prohrát snad. To by bylo strašné, kdybych tohle prohrál. To by bylo hrozný tohle prohrát. Tady začneme asi klasicky s Dark Goblinem. Hrajeme špatně toho, jak se to jmenuje. Mega Knighta. Moc špatně.
Rychle, ať mi naběhne můj Mega Knight, sakra. Teď to zahrál docela slušně. Co jsem si nechal. To mě neříkej, že mi takhle to zahrál špatně a teď mě ještě udělal, to snad ne. To není možný. Tyhle, ten Jean do prdele, musí tam udeřit. No, ještě jednou. Pěkný. Jsem myslel, že ani nepokončen. Ten nebyl jako moc špatný ze začátku, ale pak docela hrál dobře. Tak. No, už máme to Jean Česko, protože to naskakuje tak pomalu. Tak, tohle byl týpek 3000, no. Špatný, samý špatný. Tak si hned otevřeme teda, co tam bude. No dobrý, ale jenom jeden. To je na hovno, to taky. Zapísky jsou dobrý, ty si aspoň zvednou. No. Teď zvedneme ty zapísky aspoň. Kde jsou ty zapísky? Je to nějaký zasekaný. Tak, tady jsou zapis, tak ty upgradeneme na pětku. Ještě upgradeneme na šestku. Dobrý, máme zapis na šestce, za chvilku budou na sedmice a můžeme normálně hrát. Tak, ještě aspoň tu Magic Chest musíme udělat. Spárky. To bude zajímavý s Hannibalem, jo. Co bude hrát Hannibal? Jsem taky přemýšlel, že bych to zahrál takhle. Nakonec se tak nestalo teda, tak to zahrajeme takhle. No jo, zase hraje stejně jako já. To snad stačí, ne? Akorát já jsem tam prodělal. Jak je to možný? Ještě to nevystřel. Nebylo špatné. Tak tenhle týpek asi ví, co dělá. Princ na prince. Nemám elixíry vůbec. Já vedu, jo, ani nevím jak. Tak, počkáme. Pustím Sparkyho. Oh. Sakra, jsem si myslel, že jsem ho tam dal pozdě. Prdele, jsem ho dal z druhé strany. Kurva. To je v prdele. Jsem to skurvil, jak jsem mohl. To je v prdele. Nemám lidský ještě. To mě poser. Ty vole, to je čurák, ten baby drag. Čiže tak ty.
děláš kozy, že ten zmrde rovnou na věž. Do piče. Kurva. Do piče, kurva, takhle to prohrát. To mě poser. Kurva. Máme ještě hru. Golem Mega Knight. Luškety, tak to je hodně heavy. To by nemohlo jít. Že co tady hrát, ty vole. No, jako soupeř. To je ještě balón, no, tak tohle je na tři, to nemá vůbec smysl ani chodit na dvě. Škoda, že to už ty nejdou rychleji, stá sakra. No taky teď nic nemá, jak ten byl. Set, to je ono. Musím je poslat golema už. No, už jsem hledal trošku špatně. Ne, neskoč ty vole, to si děláš prdel, ne. Tak to si děláš kozy. Víte, jak jsem ho vyjebal? Jsi hloupej, tady bylo vidět, že jak vyhodíš ty tři muškety, tak už ty máš nic na balón. Byl hloupej. Good game. Tak, tady jdeš ještě jednou vyhrál, tak budu jim magical chest a budu spokojený. Ještě jednou a budu mít aspoň tu magical chest. Ježíš, co to je za deck flying machine, tu nemám rád vůbec. Tu vůbec nemám rád. No, kanon, pěkný, pěkný. Už je tady to. Flying machine. Zase nemám elixíry, to je v háji. Jak nemám elixíry, jak je to špatný. Ten pičus jde vždycky na věž, ty vole. Kurva. Tak jsem prohrál tu minulou hru. On jde na věž a nevšímá si, on ho nevidí asi, ty vole. Kurva.
Vždycky tak nasere. Ty flying machine, ty byl tady zvířata v té hře. Pěkná Tesla, pěkná. To je zase hra o ničom, jako. No zabij tu Teslu z odstupu. Spíš toho peku vyjebat takhle radši, když ho tam takhle vyhodil. Přece krásně. Musím udělat pičovým zílem, vyhodil jsem krásně, jo, pěkný. Pěkný to bylo. Teď pěkně to vyhodil všechno. Ještě heal tam vyhodil, to je borec. Fakt jako týpek. Co ho udělat, ten to moc neumí. Tak si to mohl chvilnout v podstatě toho. Kurva. Ty vole, to ne, to si děláš prdel, že ten pek, aby mi... Udeřil ještě do věže. To si děláš prdel. To ne, ty vole. To ne, tohle. Kurva. Ty vole, já mám takovou smůlu. No. Tak jsme skončili 7-3. První hru jsem pohrál moc špatně, pak tam tu další a teďka taky. To je škoda, no. Betory mám vymaxovaný. Nebo vymaxovaný, ty vole. Na dalším levelu. To je špatný. 7-3, no. To je dobrý, tak třeba si ještě dáme. Protože stojí 100 gemů.